Ahoj Brňa, vítejte zpět u Dark Souls 2. Chybí nám poslední obří duše, poslední cesta kam jít. Mimochodem, po získání těch obřích duší budeme zhruba tak v půlce hry. Jo. No byste si nemysleli, že tak brzo skončíme. A to je tudy dolů. Tady je ten náš, jo, ještě jsem se chtěl podívat. Tak zabijíme různý bossy, tak z toho tam jsou ty ohýnky. Nevím, proč tady jsou čtyři, podle mě jsem zabil tři bossy. Wait, you found your way out too. The name's Gilligan. Don't make me say it twice. All right, what do you want? I have everything you need. Takže jsme zpátky u Gilligana. To jsme potkali v Earthen Peak a you want to go down that awful hole? You must have lost your marbles. Fine, sure, fine. I'm happy to be of service. You need a ladder, then, sure enough. But you'll have to show some generosity. A já nemám 12 tisíc celých. Uvidíme, co se stane. A very reasonable offer. Just you wait. Na základě ceny on samozřejmě spustí nějak dlouhý žebřík. This ladder's not for sale. The only things I sell are miniatures. I mean, if that takes... Cheers for that. V dispozici máme ještě kočičí prsten. A než půjdu po tom žebříku, tak... jsou nějaký poklady. Vidíte to zranění i s kočičím prstenem. Bez něho by vás to možná i zabilo. Záleží taky, jak brzo sem půjdete. Od kočky lze koupit ještě jeden kus výbavy. Takový srandovní nohavice, který dělají zhruba to samý. Znamená, můžete si vzít ty nohavice i ten prsten a přežít ještě víc, co se pádu týče. Nebo možná budu potřebovat až těch celých 15 tisíc. Nebo kolik tam bylo, 12. Uvidím, a když tak bych musel jít někam nasbírat duše. Dva poklady mám, takže budu moct slíst dolů.
Day of Saints. Jo, ještě jednu věc. A to je Poison Moss. Spousta Kryz a podle mě i Invader tady bude. Clipping zas. Že by se to obešlo i bez invadera. Zvláštní. Okay, na řadě boss. Bossem je tady Krysa. Normální Krysa. Ale těch Krys je tady spousta, vy musíte poznat, která je ta pravá. Má Chiro na sobě. Nemá jen tak obyčejnou srst, má Chiro. A objeví se, až když zabijete zhruba 10. Deset normálních Krys.
Tamhle je, už ji vidím. V tuhle chvíli by se měli všechny ostatní krysy rozběhnout a zmizet. A musíte najít akorát tu pravou s čírem. Tady je znova ta krysa, která vám umožní vstoupit do Covenantu s krysama. Pokud s ní chcete mluvit, kterou jsme potkali v Doors of Pharaohs. Tudy jsem úplně přišel sem do Grave of Saints. Jestli si vzpomínáte. Před pár minutama. Kde by měl být? Ne, až tamhle je. Crystal Lizard. Knuckle ring. Obnovuje výdrž proti kamenění. Zase mumie. Je jich tam víc než jen tyhle dvě. Ještě jsem si mohl nechat ten Silver Cat sem dolů. Musím dávat si bacha, na vás neskočej.
Token of Spite. Pokud byste chtěli tuhle pěknou výbavu, nebo promluvit si s tím pošukem, co je za chariot, Executioner's Chariot, tak tady taky najdete, koukám Token of Spite. Tamhle je finální boss, tam se musíme dostat. Bacha tady na ty sochy plivou, některý z nich plivou jed. Viditelně. Jsme v Gatru. Na další mapě. Někde musí být poblíž bonfire. A hodí se tady mít spoustu loučí. Pytle, ne. Já jsem zapomněl aktivovat ten bonfire. Propad. Tamhle je, tamhle je. Teď se k němu nemám jak dostat, tak teď budu muset přežít Gutter celé, jinak to bude hodně špatný. Kdybych se sem měl vracet od... Nejdyž, máme nějaký cesty vedou. Kdybych se sem měl vracet z Saint of Grey. Nicméně já se tady rozloučím a pokračovat budu v příštím díle. Broňa se loučí zatím. Ahoj!